Znáte toho muže? Jeho uniforma neukáže, že je to ruský špion. Sověti mohli za války proniknout do řad nejvyšší nacistické hierarchie. Skutečné události posledních měsíců největšího vojenského konfliktu. Zpochybňuje solidaritu mezi spojenci, kteří podepsali dohodu proti Hitlerovi. Okamžiky, které lze považovat za začátek studené války. Štyrlic, skrytá tvář studené války. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.